Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý pokus, díky moc, díky moc. Snažili jste se, takhle bude vypadat dnešní večer. Doufám, že jste na to všichni připravený, to jediné, co z toho dostanete, bude... To je celý. Ale pojďme si pořádně zatleskat, že jste tady. Děkuju moc, že jste přišli. Díky, jste skvělý, že jste si udělali. Dvojičku volna. Co je dneska za den? Pondělí, to je těžký den. To je těžký den, taky podle toho vypadáte všichni. Pěkně na hovno, ale ne, všichni skvělí, úžasný. Všichni vypadáte dobře. Měli jsme trošku organizační problémy, protože já, když jsem dělal tu událost na Facebooku, tak jsem si po dlouhé době dal prko a začal jsem dělat tu událost na Facebooku. Takže proto jsem tam dal, ale dal jsem tam jenom špatně čas. Žádná jiná chyba nebyla. Nedal jsem tam jinou fotku jako mě, jak se ho hodím na záchodě nebo něco takového. Prostě jsem tam dal jenom špatně čas. Takhle ty se vyrovnáváš se svými chybami. Ano. Že prostě řekneš, ale ne, já za to nemůžu, já jsem jenom nepřipojil ty ostatní vlaky k tomu. Tak to tam zůstalo jenom. Ale jako jinak všechno jsem udělal správně. Přišel jsem do práce. Přišel jsem tady. A prostě ta mašinka odjela jenom, já za to nemůžu. To jsem já. Ty jsi ta mašinka. Ano. Ano, protože tvůj vlak je gay train. Nevadí. Ne, to nevím. Je to jedno. Řekneš krátce, o čem to bude dneska? Ne. Dobře, tak to řeknu já. Dobře, řeknu to. Takže, bude to o tom, že Tigrán se bude vyspovídávat ze svých chyb dneska. Ne, v první hodině nás čeká improvizace. Budeme tady improvizovat, budeme si s váma povídat. Nebojte se nás, kámo, tobě je kolik let? Je 13. 13? Já si myslím, že tam někde bylo 18, ne? Napsáno. Je tady s matkou. Dobře, ta je kde? Skvělá máma, to musím říct, že jste jako maminka číslo jedna. Protože já to budu dělat taky mimochodem, taky budu brát svojího syna na stand-up. Svojího syna. A já taky budu brát svojího syna na stand-up. Kámo, mohl byste jenom trošku stěšit, trošku nám píkuje zvuk, ale je to Tigránova chyba, nebudu v pohodě. 13 let, dobře. Co já jsem dělal ve 13? Co jsi dělal ve 13? Utíkal jsi od svého zlýho strejdy, když tě honil. Ale pak jsi stejně dohrál. Ale to ne, bylo ne, už dávno. Ne, víš, jak to bylo? Jak to bylo? Já nevím, jestli znáš takový ten pocit, víš, toho dítěte, že jo? To zažije něco strašného třeba, víš, jakože strejda. Dělá špatné věci, to mi dítě. No jasně. Dělá špatné věci, ale znáš to, jak mozek vymazává ty špatné vzpomínky, ale nechá třeba jenom kousek té vzpomínky. No. A teď ti je třeba, jsi dospělý, jsi 30 třeba už. A teď celou dobu si toho stridu neviděl. Celou tu dobu. Najednou uvidíš a on na tebe promluví. Řekne ti nějakou obyčejnou věc, něco jako jenom ahoj, jak se máš. Ty poznáš ten hlas. Pak řekneš jenom, tvoje tvář má známý hlas. A takhle si připadám, když poslouchám tu show, vole, jako kdyby mě mrdalo obří péro, vole. Tvoje tvář má známý hlas. Kámo. Jo. Tak tohle dneska nebude. To vůbec ne. Jsme známý tváře, takže a i hlasy, takže to stejně dneska nikdo nedovolí. No a co bude dál, Jirko, po improvizaci? A v druhé půlce se můžete těšit na stand-upy, na naše nové materiály. Máme tady s sebou dva hosty, který si myslím, že jsou vycházející hvězdy, což neznamená nic. Takže když jsi vycházející hvězda, tak to nic neznamená. Nic neznamená. Ty jsi jako v tu chvíli jsi všechny možnosti. A zároveň žádná. Ono to může být takhle, že? Ono to může být jako, že jsi vycházející věc, jako že... Víš, že to nebude úplně až na výšiny, no. Ale ty, co jsou dneska, tak jsou fakt dobrý. Jsou dobrý. Jako je, v pohodě. Ne, jsou v pohodě. Nechtějí moc pět. Hlavně jsou to dobrý lidi. Hlavně jsou to dobrý lidi a na tom záleží přece. No, ale to taky nejsou. Každý výstup je svým způsobem dobrý. Ne? Teď je to co se ti stalo? Co se ti stalo? Je to dávno nová filozofie, tak vystupuji pro 13 lety, musím to takhle říkat, kámoš, každý výstup. Všichni jsme na prvním místě, nikdo neprohrál. Ale když si
ve škole je nějaký závod nebo něco, dostanete všichni medaily? Ne? Ne? Výborně, dostal jsi někdy žádnou nějakou medaily? Ne. Výborně, to je dobrý do života. Zvykej si. Takhle to bude po zbytek života. Takhle to bylo aspoň u Jirky, já jsem medaily dostával. To jo, protože dostávali všichni. Dobře, takže v té druhé půlce budeme mít nějaký nový materiál, jak říkal Jirka. Není ještě úplně odzkoušený, takže to berte s rezervou. A pak máme ještě připravený v druhé půlce něco, ano, to je co se mezi námi už děje půl roku. Ano, pokud sledujete náš Instagram, nemám. Kdo to řekl? Nemáte. A máte ten telefon, co nemá tlačítka? Máte, jo, dobře. A víte, jak s tím zacházet, že tam není jenom to jedno tlačítko, dobře. No. A to co tam máte, když nemáte Instagram? Mám tam všechno, Facebook. Máte Facebook. A vy nemáte zase Facebook, ale máte Instagram. Dobře, tak vy jste dohromady, vy jste dávali... Spolužáci.cz. No tak co je na našem Instagramu? Na našem Instagramu je instagramová válka, kdy já ukazuju světu skutečnou tvář Tigrana Hovakimiana. A já ukazuju světu tu falešnou tvář Jiřího Jakimi. Protože ve skutečnosti je to ještě horší. A dneska se to... A v druhé půlce si dáme malý roast battle a to je nová show, kterou budeme připravovat, kde se budeme roastit a poprvé to tady na vás vyzkoušíme, aspoň malý fragment z toho. Já vám gratuluju. Jestli bys přeložil, co znamená roastit pro lidi, co nemají Instagram. Seru na vás. Seru na to. Co znamená roastit? Roastit znamená se popichovat takzvaně. Abych mohl, že by to... Popichovat. Výraz. Na sebe házet hovna. Ne, tohle to není arménský národní svátek. Kámo, to by byl hrozný svátek. Píš, že tohle. Já musím do práce a mám nový oblek. Představ si, že by bylo někdo, kdo by se na to vyloženě těšil. Konečně. Já jsem nesral týden, vole. Podívej se, co jsem nabral za ten rok, vole, tohle všechno. Za to připrav čili papričky. Kde máme mlíko a švestky? Kde si? Vole, no. To byl hrozný svátek, jo. To byl vlastně důvod, proč jste odjeli, že jo? Ano, důvod svátku. A vyšla, teď tady vole všichni na vás, vole, varejte se zpátky, vole, odkaž jste přišli, vy zasraný emigranti. A tvůj táta, to je to ještě dobrý. Dokud nezačnu házet hovna, já začnu pak přemýšlet. A slyšeli jste ten přízvuk, jakým Jirka napodoval mýho tátu? Tak to tak opravdu je. Já si vzpomínám, jak jsme byli u Tigrana, co to byl? Silvestr. Silvestr. Oni mají rodinného kamaráda. A to je fakt jak z nějaký povídky Šimka Grossmana, Strejda Balon, že jo? To je týpek, který přijde, zaťuká dobrý den a se váš Strejda a od té doby ho máš doma. Tam je týpek v teplákovce, na který jsou zlatý řetězy a sedí tam a chlástá tam s tátou. A já říkám, a jak dlouho tam je? A on, už třeba půl roku. Prostě mají doma nějakýho cizího týpka. Tam už kámoš, tam kamarád, který bydlel s nima půl roku, no, tak prdili. On to teď zní... Tenkrát mi to přišlo normální, když jsem tam bydlel taky. Teď mi to zní divně. Jsem se ti to snažil vysvětlit, že to není v pořádku. No a byl Silvestr, že jo, a teď tam byl jeho táta s tím kámošem namrdaný, že jo. A máma tam furt nosila něco k jídlu, že jo, furt. Já říkám, kámo, vole, to je normální, a on to žuvu, nech to vůbec do toho nerejpej. A teď tam bylo naložený maso, protože Arménci nakládají maso furt, nějaký to je jejich národní sport. To je další národní věc. No, já jsem tam přišel... Bys mě pak naložený hovna potom pokážu, a můžeš... Protože přesně mezi tím je týden, mezi tím svátkem nakládání masa a házením hovna, ne? To je strašný, vole, kam se to zvrhává. Ještě jsem zapomněl říct, zdravíme naše diváky na YouTube, na mém YouTube, mám YouTube mimochodem.
Jo, Jitka má YouTube. A mám tam tak málo odběratelů, že kdybyste mi každý dali odběr, tak je to hrozně moc. Takže mi dejte odběr. Vážím si to už teď. Zpátky, to byla reklamní pauza, a zpátky k programu, takže jsem tam byl. Teď je to naložený maso, je to hrozně dobrý, a ty gramu vtátám. No Jirku, posaď. Chci říct to tajemství? Já si říkám, jo, já vím, že je teplej. Tohle tajemství ne, tajemství maso. Víš, jak já jsem udělal to maso? Já říkám, nevím, jak jste udělal to maso. Řeknete mi, jak jste udělal to maso? On neřekl. Říkám, já se nedělal prdel. Já ti to neřekl. Ty už budeš hodný. Já to by možná pak povím. Já říkám, dobře. A on, napiješ se, Jirko? Já říkám, já nepiju. On, nepiješ? Tak trošku. No. Ne, já nepiju. No, to já ti neřeknu. Chceš být hodný. Já si říkám, kurva, jaký měl Tigran dětství. Kurva, chodil na brdelej do školy. Paní učitelko, já jsem zjistil, jak funguje sex. Teď mi řekli to tajemství. Jo, no. Ale dobrý, ne? Líbilo se ti tam. Líbilo se mi tam. Prostě to s váma žrat, vole. Jak silný, ne? Miluju jídlo. Jestli Jirka má něco radši než svoji rodinu, tak je to jídlo. Jirka má rád jídlo. Když bych mohl sežrat moji rodinu, to bylo ještě štěstí. Tak, snad jsme řekli všechno, jak to bude probíhat. Jo. To celý, ještě něco jsme měli říct. Fakt? Už ne? Ne. Ne. Proč? Nevím. Tak já jsem něco víc, já jsem něco zapomněl. Že jsi přepracovaný? Jo. A nezvládáš své věci? Mhm. Zvládám to. Tigran totiž... Tigran po dlouhý době, co děláme stand-up, tak děláme zase normální práci. Mhm. A já jsem pořád umělec a žeru z popelnice teď, takže... No, ale furt jsem umělec. Jo, ta líře dneska jsi žral, takže... Ježiš. A bylo toho málo. Půjdu k tátovi zas. No, řekl to tajemství. Řekl to tajemství. Je tady někdo, kdo má tátu? Ne, to je blbá otázka. Nepíte, ne, to je blbý nápad. Ne, to je fakt blbý nápad. To dopadne špatně. Proč? A proč ne? Proč? Nebo jo. Proč? Nebo pro, ne, jakože... Nepíte, protože paní nemá pít, tak si koupila pití, co by se nenapila. Tak protože paní je jediná, která reaguje, to špatný znamení, chápeš? A jediná se tady zasmála úplně všemu. To znamená, že za půl hodiny ona se bude smát něčemu, co jí bude vyprávět kamarádka, chápeš to? Jo, takhle. Je to vaše kamarádka, ne? Ne. Ne? Není to kamarádka. Je to kamarádka, jo? Dobře. Nejlepší. Co to znamená? Jak byste to... Rodina. Takže vám řekla to jenství. Říkáte si všechno. Víte všechno. Já jsem někde slyšel a teď mi potvrďte nebo vyvraťte, je to pravda nebo není. Prej ženský si říkají obrovské detaily ohledně, nebo někdy hodně malý detaily. Jak se zasmáli jenom ženský, jak se... Víme, na co se chceš zeptat. Nebo takový ty průměrný středoevropský detaily. Jo, ty jsi mi vlastně říkal, že se Arménci cítí součástí Evropy. Už vím proč. Ano. Ale ty východní. Je to pravda, že ženský si říkají opravdu jako detaily o mužích? Fakt úplně do detailu. Každý chlup. Mně by to bylo těžký, ty to by bylo nevýkon. Tam sedíš, vole, už 3 měsíce tě to vypráví, proč tohle musí být moje nejlepší kámoška? Nemůžeš prostě si vybírat někoho, kdo není tak chlupatý. Takže je to pravda. No. No, to je úplně dobrý, tak jo, tak teď jakože takový to sociální... Ono stačí, i kdyby jenom trošku a už i to je o 100% víc než chlapy. Vlastně, jo, tak jako je... fakt, a chlapy si neříkají skoro nic, protože chlapy nemůže říkat druhýmu chlapovi. My si řekneme jako, jakou měla p***, dobrou. Ale víte co, a pak je tam rozdíl, když... Jak se jako dozví kámoš o tom druhém, že je zamilovaný, tak co, jakou měla p***, dobrý to bylo, dobrý.
Jo, jo, jo. Že nechce říkat žádný detaily, protože... Chápeš? Ej, tak co, p***ali jste jenom tu žlupu, vole. To jsem miloval, jak p***o, hajzle, vole. A bylo to hezký, drž hubu, vole. Drž hubu, bylo to krásný. Bylo to krásný a brečel jsem. Můj první ono. Takže takovýhle... Takže takhle to probíhá. Takže ty teď víš, že chápeš. Nějaká holka někdy o tobě, o každém tvým chlupu, třeba tři, já nevím, tak vyprávěla. To byl hodně krátký rozhovor. Chápete krátký. Já nevím, no. A co ty říkáš takhle, když kámošu vyprávíš? Já se no, to téměř nic. No, to je pravda, no, tam nejsou žádný mališkosti. Tam je, to, tam je takový to, tak co? Jo, jo, hustý, ty vole. A dobrý, dobrý typy. Protože já tě nechávám si to představit všechno. No, vytvořit si tvojí vlastní verzi mýho sexu. Jsi pěkný čurák. Představovat jak někoho prdáš. Kámo, a ty mi snad říkáš, vole, jak to máš doma s manželkou. Mě to ani nezajímá, vole. Ale já ti to furt říkám. Když tě to nezajímá, vole. Nezajímá. Tak proč bych to měl vědět? Čem, co s tou informací? Protože jsme jak rodina a já ti musím říct to tajemství. Co s tou informací děláte, nebo jaký to má účel? Vy to teda jako, že si to řeknete. Co pak? A pak se tomu směl. To je ten den. Se podělíte, ale proč to potřebujete kurva vědět? Nevíte. Teď jsem vás dostal, ale budeme v tom pokračovat. Je to zajímavý téma. Tak tohle nevypovídá, vypovídá něco o vašem životě. Tohle je to nejzajímavější téma. Co? Není to vždycky. Co tam je jinýho? Všechno. Takže... Je to jenom o chlape, to ne? Je to i o holka. If you know. Mm-hmm. You know? Mm-hmm. Dobře, tak to bychom měli přátelství. Přátelství je tady. Tady vypadáte jako rande, je to tak? Ne. Čau, tak to byl pohled. Ne, je ono na prej. To je ono. Ne, ty pane, ty jsi se viděl, jsem viděl její pohled a málem jsem měl arménský národní den. Vole. Kámo. Hej, a proč to není rande, vole? Je to rande. No, da je to. Dobře. Je to rande. Je to rande. Dobře. Ale vy, buďte v kudu, potom. Jsi dělal p***. Mají takový vtipák, no, známe, musím. Jo, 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 jak se jmenuješ? Michal, no, to je Michal, to je typický Michal, tohle. Vždycky to p***ne na prvním rande, to je typický Michal. Budu, že tady popátý. Počkej, počkej, proč jsi řekl, že to není rande? No, pozor, pozor, slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Když už spolu chodíme, tak je to rande, když už jako... No, co se o tom myslí naše zkušená porota? Je to... Jak to je? Do p***e. Je to rande? Je to hezký, dobrý, tak co, kandidujete dneska, nebo? Že si to sled... Jo, takhle. Jo. Takže to není rande. Nebo je? Je to rande. Vy vyšli jste spolu? Vyšli jste spolu ven. Je to rande. Vy už spolu máte psa, ty p***o. Ty p***o, a už mluví, nebo... To je ten milestone. A chtěli jste toho psa, nebo to... To je první. Je první. Máte ho. A co to je za rasu? Chrt. Ty jo, dobře. To je takový... Rychle, dobrý.
Stejně jako váš vztah? Ne, cože? Skrty je rychlej, no. Ty se vybírá obsa, viď? Já jsem ho přivezla domů. Ty jsi ho přivezla? Jsi ani neptala, jo. Ale milujem. Milujem ho. Kámo, jestli potřebuješ zdrhnout? Tam to bude těžký, kámo. Tam to bude... Myslím, že byste s krtem měli zdrhnout. Ne, já si dělám to byla jenom, ty p***o, i na mě to působí, kámo, to jí vůbec neznám, ne. To je polepe. Ne, vole, dobrý, promiň, omlouvám se, taky to promyslel, to promiň, co jsem udělal, co, hej, co, já jsem to posral, že jsem tam, já jsem to hrozně posral, toho chrta jsem vždycky měl rád, a i když s ním jdu ven, je to taky rande. I když s ním už bydlím hrozně dlouho, já ho miluju, toho chrta. A mě taky miluješ. Taky. A víc, nebo míň, nebo... Je to tak, to je složitý říct. To, jako jinak, rozumíš, jinak. Míň? Cože, ty mě nemluvíš? Ne, já to myslím, že... Teda víc, takže nemluvíš naše psa, no já... Prostě... Víš jo, já jsem si to asi představoval celý den, drž ho! Skvělý. Takže to byla taková rychlá ukázka vaší budoucnosti, ne? Já se dělám stranu, je to samozřejmě hezký, že jste si pořídili psa. A šli na rande. Ne, je to hezký, že se pořídili psa, že hodně no, lidí... Pořídili, ona by tam dotáhla. No, ale rozumíš, ona dotáhla kvůli tomu, aby viděla, jak on se bude chovat k tomu pejskovi a jestli za ním jako, rozumíš, jestli ho dokáže jako vychovat, blablabla, postarat se, aby věděla, že to je ten opravdový partner do života. Jo? Na druhou stranu, moje manželka taky chtěla nejdřív psa. Ne, fakt? Jo. Já si tě neumím přesadit se psem. Já taky ne, proto jsem rovnou měl dítě. Protože rozumíš, stejně musíš utírat hovna. Stejně. Tak není jako lepší začít utírat hovna už svýmu dítěti, než 10 let utírat hovna po psovi, vole, který potom chcípne. Tak rovnou začne od svýho dítěte. Jo, a pokaždý, když ho přebaluješ, tak si říkáš, vůně vlasti. Přesně tak. No, takže rozumíš. Teď víš, proč to tak je, Jirko. Takže to je to tajemství. Další bude dítě. Další bude další pes. Máš 5 let času. A kolik takových psů? Ještě chcete utrápit, aby... Já si dělám srandu. Víte, na co jste přišla vůbec? Nevím, jestli víte. Já nemůžu pokaždý říkat, že si dělám srandu, protože já si pokaždý dělám srandu a nebudu to říkat. Kolik psů je jedno dítě? Kolik psů je jedno dítě? To je ta filozofická otázka, tak když to přejdeš jednoho člověka nebo 10. Je to problém s výhybkou. Takže kolik jako přejdeš jako 30 psů nebo jedno dítě? Takhle na tohle se ptáš? Ano. OK, no. Já nevím, kolik psů je jedno dítě? Záleží na tom, jaká je to rasa asi, no. Myslím to dítě. Kolik je... To je sranda. Já je dobrý, jste dobrý. Jsme rádi, že jste to utáhli až sem. Tamhle pán, vypadáte jako místní vyjazovač. Jo, i ty jo, no. Že jo? No. A celou dobu se nesměje, co máš za problém? Decentní humor, decentní úspěv. Dobře, pojďme na to, jak se jmenuješ? Martin. Dobře, Martine, kde pracuješ? Dělám vyhazovače. Děláš vyhazovače. Tak jo, proč pokaždý, když přijdu do klubu, na mě všichni čumíte blbě, vole, všichni.
říkám dobrý den, neslyším odpověď prostě. Je to proto, že potřebujete udělat takový ten psychologický krok, aby tam lidi nedělali problém, tak na ně špatně čumíte, aby věděli, jo, vlastně tam nahoře jsou týpci, co mě můžou zmátit, takže se tady nebudou brát. Co na mě budou blbě čumět. No. Myslím, že by si udělal něco špatně, nebo někdy. A teď, když by to malo, přivolejte tuhle holku. Dobrý, sorry, já se omlouvám, omlouvám se, vole, dojdu se přepřím, omlouvám se. Toho psa koupím, dobře, já ho koupím. Ne, je to tak, nebo to jenom čistě váš charakter? Ne, prostě jsme rasisti, no. Jste... A já vím, že nejste rasisti. Já jsem dělal s vyhazovačema, nedělal jsem vyhazovače a dělal jsem v nočním klubu, že jsem uklízel nádobí a nikdo z nich nebyl rasista. Kromě toho jednoho teda, který tam... A ten ještě druhý tam byl. Jo, jste rasisti vlastně, no všichni, kde mi to dochází, že všichni tam jsou trošku... Ne, ale je to tak, má to nějaký psychologický účinek na ty lidi, když, že jo, já si myslím, no. Víš, protože oni, když přijdeš, nevím, do hotelu, tak tam, dobrý den, ale když přijdeš do klubu, kde se máš ožrat a být tam prostě se 150 dalšíma chlapama, a všude tam máš tam třeba, nevím, 70 ženských a prskají tam feromony všude, vole, teď testosteron, co, tak seš agresivní jak p***a. A právě proto tam stojí tyhle chlapy. Protože ty si vzpomeneš na to, víš, že nahoře jsou chlapy, co ti můžou dát hrozně. Mm-hmm. Takže si řekneš, ne, radši nebudu dělat problém. To samý si říkají honky. Když to nebude fungovat, tak začnu dělat problémy. Začnu dělat problémy. A možná mě Martin dobrý. Kámo, tohle bylo dobrý, vole, ale tady se už mohl zasmát. Dobře, chci... Ne, tady pak pustíme sketch třech tigrů a bude to pohodě. Ale to... Kolik nejvíc lidí tam hlídáš takhle? Jako, jaká je maximální kapacitu v klubu? Je to klub, předpokládám. To se těžko jako takhle říká, on počítá do 50. Ještě jedno? Umí počítat jenom do 50. Jo, ale rozumím, on se nedělá srandu. Na to myslí vážně, podívej se na ten decentní úsměv, teď je jenom... Ne, hele, samozřejmě jako kolujou, jo, ty stereotypy vojezovačích, že jsou blbý a takhle a vy, ale... Já jsem poznal taky právě, hodně inteligentní vyhazovači. Samozřejmě, když jsem poznal nějaký jako blbý vyhazovači, jak to byly ultra blbý vyhazovači. Což vy nejste samozřejmě, jste skvělej, vypadající chlap, který má všechno před sebou. Mějte mě rád. A potom... No, určitě z toho nebudu. On vlastně není jako můj kámoš nějak, abych řekl, že... Jsem hodně jeho kámoš, jakože... Ty jo... Já myslím, že vás týpek poznal, vole. Kámo, užij si těch 20 vteřin svobody. A ve kterým klubu děláte, jestli můžu se zeptat? To nemůžem říct. Nemůžem. Neblbý. Vy tam všichni lezli. Jo, ale tam nikdo nepřijde. Ale tam jeden hrozně sympatický vyhazovač. Hrozně rád poslouchá vtipy. Ale jenom se směje jenom decentně, takže nebuďte překvapení, že to... A umí počítat jenom do 50, říkali, že... Přijďte tam v 50 maximálně. Ale a když usínáš a počítáš ovečky, začínáš vždycky od jedničky, nebo... Nebo odpočítáváš 49, 48, 47. Protože chodíš spát, až když se rozední, že předpokládám, že máš problém s usínáním. Nemáš? Rovnou usneš na tvého toho. A musí to být těžké vydržet jako v tom klubu, když tam všichni jsou a ty tam musí být do pěti, asi předpokládám do rána, někde do šesti. No to já si pamatuju, když jsem já pracoval v tom nočním klubu, tak vždycky sedm jsem šel ráno domů, no. Sedm ráno. Ten ráno. Ale vím, že tam si kručáci šnupali pervity. A jednou je to vtipný, co? Jo, já znám všechny tyhle... No, to jsi měl říct, že jsi na dojezdu, vole. No ne, tak chápeš, představ si, že jako tam byl týpek, co tam pracoval 5 let, jako vyhazovač. Nemůžeš pracovat 5 let. Aniž by si nedal pervity. A to nemyslím jenom jako vyhazovač, myslím jakoukoliv práci. Nemůžeš 5 let dělat na tom samém místě, aniž by si dal pervity někdy. To je vědecky dokázaný fakt.
Když pracuješ v továrně 5 let, znáš si první tým. Jo. U politiky je to 2 roky. U politiky je to, jsi politik 2 roky, jako jedeš. Považuješ se, Martine, za to inteligentnějšího mezi něma, nebo? Jo. Po čem se teda povídáš s ostatníma, jestli seš nejchytřejší v místnosti? Já jsem fakt se, aha, jo, takhle, takže on je hnusej i na ostatními, já to znači. Víš, že oni vždycky, hej, to vole, Martin si zase se mnou, vole, nepovídá, vole. Či, vole, já tady máš, vole, první, vole. Martine! Martine! Pojď si povídat! Já řeknu vtip! Chrba, vole, Martin se zase jenom deset těsně, vole. A ty jsi tam ten hlavní jako z těch vyhazovačů, nebo... Jsi tam ten hlavní z nich, kde je řídíš, jakoby. Vždycky tam je ten hlavní, že jo, který je... Jakoby řídí, nebo není? Není? Aha, dobře, tak to jsem dělal někde. Kde byl hlavní? Nebo hlavní jako ten nejstarší, rozumíš? To možná řekli jenom tobě. Ale tohle je hlavní. Ale byl ten nejmenší z nich. A na toho musíš být hodnej, rozumím. Dobrý den, dobrý den. Ale co dělám? Mě to plej, vole. A už jsi někoho jako zmáčil v klubu? Takže jenom odtahuješ ty lidi ven. Ne, já to stojíš a čumíš. Teď kecáš. Fakt tam jenom slyšíš, a to stačí? Ale v Praze neexistuje klub, kde by se ještě jako někdy nestal problém. Že by nemuseli nikomu odtahovat. Pozor, pozor. On to bude nějaký speciální klub. Tady už dostáváme malé hinty. Mm-hmm. Co by to mohlo být? Co to je? Řekni ano, nebo my se budeme ptát a ty odpovídej jenom ano, nebo ne. Je to klub modelářů. Lep to pořádně! Ne, bude to něco takového, uvidíš. To bude... Je to soukromý klub. Je to tam, je takže to jsem hodl, vole, profesi a klub, skoro. Bude to nějaký klub, kam chodí turisti se dívat na nahý holky. Jo, dobře, a je to nějaký klub knižní, kde... Kde se chodí turisti koukat na nahý holky. Já nevím, co mám dělat. Martina trošku bojím, nevím, co mám. Já nevím, jestli to myslí vážně, nebo si dělat. Suka byla možný. Nevím, co mám dělat. Tak dobře, Martine, děkuju. Děkujeme za rozhovor. Děkuju. A to je tvoje přítelkyně na tebe? Ne. A proč jsi není k***a ukazoval teda? Jo, takhle. Jo, takhle ty to děláš. Jo, dobře. Tak to se nás mohl rovnou vyhodit, ne? To je už tak. Dobře. A za Martinem je dobře vidět, slečno? Jo? Neodráží se to světlo ze zadu? Máte strach říct, že musíte probět. A tamhle je to, jo. A tamhle pan vypadá přesně jak bych chtěl vypadat já. Jo, vy, Píli Tryško, co jste se teď otočil, ano. Tady, vy jste přesně... Ty vypadáš jako někdo, koho Martin vyhazuje. Skvělý. Jako ty fousy, víš, účet, všechno. Ono to, musí se sejít spoustu věcí, abys mohl vypadat takhle, chápeš, to není jako... Ty vidíš ty fotky těch, rozumíš, mužů, co mají jako ten sestřih, že jo, teď mají hezky ty fousy. Mají tetování, protože ne každý, kdo jako má fousy, hodně fousů, tak má jako holý ruce. Většinou to tak není. Musí se sejít to, že máš plno fousů a jinak nikde nic. A pak si můžeš nechat udělat tetování na ruce, vzít si bílý triko a s sebou dvě holky. Víš, takhle to je. Ale když nosíš takhle bílý triko, jakože... Tak se potíš, ne? Tak to musíš mít hrozný koláče na to tím, nebo ne? No právě, že ne, protože to jsou přesně ty lidi. Jsi to nechal přetetovat, ty potní žlázy. Ale pečo, proč se tam máš tak černý? Já se takhle nepotím. Ne, ale že to vypadá dobře prostě. Já jsem ten pán.
To vypadá dobře. Ten pak, no, můžeš pak, posoudit jenom ty. Soudím. Vypadá dobře. A Martin taky. Taky dobrý, Martine. Ty už seš p***i, ty už si vymýšlíš, vole. Opry, tady co? Š***a, ale jsem fakt k***a. Debile. Jako kolik, já jsem zapomněl, Tomáš? Ne, Michal. Michal, kolik je? 27. Já to je v pohodě. 27 je v pohodě. A když bych řekl 28? To už není v pohodě. To už je p***i. A jaký je tam rozdíl? 365 dní. Mě by spíš zajímalo to tvoje tetování, kámo. Tady vidím správně, je to tribal? Co je tribal, Rýlku? Řekním to tribal, lidem, kteří neví, co je to tribal. Tribal jsou, tak co jsou všichni kromě tebe, vole, a tamhle pána. Co je tribal? Hej, zatleskejte všichni, co víte, co znamená tribal tetování, prosím. Ano, dobře. Idiote! Tribal jsou takový ty kliky háky, co nic neznamenají. Jako, to je takový to, jako, a každý tam vidí něco jiného úplně. To je... Jako polština, jako polština, když taky tu? Jako polština? No. To je jako polština, vole. Kliky háky, co nic neznamenají. Dobře, polština, polština. Řekni nějakou větu arménsky, prosím. Ne, dělej, ty řekni, ty mě. Co, Tigran, protože, vole, vaše písmo vypadá jak tribal, vole, to je půl. Tak jestli to necháme vytetovat. No, a tribal teda dobře, tak má to tribal. To jsou takový ty klikáky, nic to neznamená, že jo, a ze začátku to byly takový 2D, a pak někdo si řekl, hej, ty vole, jeden ten klikihák, může jít po ten druhý klikihák, tak to tam jako vynechám takhle, no, že máš takhle, tak to tady proužek vynechám, a jakoby, že to nebudu dělat takhle. A všichni budou chodit a říkat, ty p***o, to máš ten novej tribal. Máš novej tribal, a 30 let později, ne, a on p***o, tak já si udělal morský tetování tady. Pak si uděláš maurský tetování, o 30 let později, ne, říkám, no p***i, dobře, dám si tam koji kapra. Cože? To už je 90, no. To už je 90 a prostě... Vy nevíte, že jsi to fakt počítal od začátku? Jak to začal vyprávět, já jsem... Kámo, vole, jeho holka je tamhle, vole, teď si musí dát pozor na všechno, vole. Promiň. Já jsem si dělal srandu. To je taková, to takový ten pár, kde, je. Když někomu něco vypráví, tak mu říká, no, my jsme si jízdu platili prostě 400 korun a ona řekne, to bylo 390. Jo. Můžu si jít udělat tetování? Ne. Ne. Ani miluji tě lásku? To jo. To. Má určitě ne. Jedině farmenštině. Jedině. No. Ty vole, ty máš tribal tetování. Jsem říkal, že to bude farmenštině. No. No a počkej, došli jsme teda k tomu, že tribal že tetování. Tribal, a jakože... Pohodě? Jo. Udělal bys jsi dneska další tribal tetování? Ne, okamžitě, ne. V pohodě, jo, ne. A proč ne? Před 20 lety, před 30 jsem dával. Ono to je vždycky tak, vždycky někdo někde si udělá jako fakt hustý originální tetování. A pak to začne dělat každý. Pak to každý začne kopírovat a ty pak chodíš, no ale já jsem byl první. Přesně to, že budětku, vole. Kdybych si já měl dělat tetování, tak si udělám úplně neoriginální obyčejní, kde se napíšu sem třeba potraviny. Prostě napíšu potraviny a je to. No já jsem viděl nějaký, v Praze je bar zkombinovaný s tatu salonem. Mm-hmm. OK. S tetovacím salonem. Tatu. To byla ta ruská kapela, ne? Neříkej tady to slovo. Co? Kapela? Tatu. No v Česku jsme všichni jako tatu, vole. Mrsně ta kuně. Si teď zpívají
Luxové. Kristerheim. Ne, to se nepočurejte, prosím vás, hlavně. Jo, jdete, jo, dobře, tak jděte. Ale půjdete do ticha. Ne. Dobře. Pohodě. Víte, kde jsou záchody? Aha. Tak hodně štěstí. Už jste někdo zavařovačku. Kámo, a proč se tě ptal, a proč se nemá dávat víno tomu? Dobře, řekni mi, co nás čeká v budoucnosti teda. Budoucnost nejistá. Nevím, co nás čeká. Že se vrátí zpátky přes to pódium zase. A s dalším, vole, s dalším skleničkou vína. Ale jak si dosedne, tak zjistí, že tam mohla být ještě o chvilku dýle. A jak si, počkej, jak se dosedne, tak já udělám. Ale jenom jak se dosedne, ale nebudem podíkat. Jo, no počkej. Budem se dělat, že se bavíme. Já budu mluvit jakože dál a jenom se jim tak jako podívám. Tak to udělá znova a pak ji Martin vyhodí. Hej kámo, pojďme to udělat, Jako suchy, ne, stačí jenom dělat. Počkej. Tohle to potrují, co když tady je celou dobu u baru. Dobrý, hele, jak to udělá podruhý, tak já, ale no tak, a ty vstaneš a řekneš, tak to už bys nastačilo, ne? Kámo, to je humor na hodně velkým levelu, to je takový kopě. A ty nepráskej. Jak si s tebou nebudeme kamarádi. Takže ti by řekl, to by stačilo ty mozolí, ty bych řekl a dost, ty dobrý, a dost, ben. Jak bylo tak normálně čuda, jo? Za chvilku je zpátky, no, úplně. Já si to představu, že jako, to je bych, jako když ty vrtulníky kropí ty lesy, tak by pustí tu rádu. Jo, a potom, samozřejmě, no a já, jak jsem ti říkal, teda před chvílkou, ono to vlastně se ukázalo, ne, že to nebylo moje auto! Super, kámo, to je ta nejlepší show, kterou jsme kdy měli. No ale ono tam bylo ještě něco. Ne. Ten naše poznávací značka. Ano. Normálně začínala úplně stejně. Ještě to bude dlouhý, pojďte. No, ne, v pohodě, normálně. No takže ty jsi říkal teda něco o tom autě. Já jako nejsem moc dobrý řidič obecně, jako mám docela problém s řízením auta. A... To bylo tam, jo. Takže mám docela problém s řízením auta, jsem rád, že... Martine, díky, ty jsi to zabil, zabil jsi to. Dobrej. Jsi konec, gratuluje! Nic, pak se podívej na můj YouTube, dej mi odběr Jiří, jaký má. Tak jo, dámy a pánové, dáme si pauzu, 10-15 minut, uvidíme, jak vás silno. Neděláme, tohle to je vážně všechno. Byli jste skvělí, čekaj nás stand-up druhý půlce a hlavně na začátku roast, takže buďte tady, těšíme se na vás. A DJ nám zatím pustí nějakou hudbu.